Ahoj, je tady opět Zdenal a Borek a jsme tady v tuhle chvíli s jednou díkovou technikou, takže pojďme na to. Máme pro vás tentokrát připravenou techniku opět z kodexu Wallerstein a je to folio 24B. Co je vyobrazeno? Soupeř má ruku za hlavou, loket nahoru a my jsme zde. Co je popsáno a jak jsme se k této technice dostali? Soupeř na nás útočí zhora, my držíme zbraň v nožovém držení a jdeme úder proti soupeřovi ruce. To znamená, tady je atak na soupeřovo předloktí. Pokračujeme v tlaku a tlačíme ruku za soupeřovu hlavu. V tuhle chvíli zase zabíráme rukama dolů, ramenem zablokujeme soupeřovo čelo a tlačíme dolů. Další popis v kodexu Wallerstein je strhni jej na zem. To znamená, dochází tady k nějakému zase strhnutí a nějakému řešení. Docházelo by k nějakému řešení na zemi. To znamená, kodex Wallerstein má jeden obrázek, ten, co jsme ukazovali, a popis pokračuje tím strhni jej na zem. Víc tam toho není. Ukážeme si to v tuhle chvíli v nějakém středním tempu a plynule. To znamená, soupeř na nás útočí a jsme zde. Pro tuto akci je relativně zajímavé, nedochází tím, že tady nedochází k žádné jakoby složité technice, k žádnému překlápění, tak je nám vlastně úplně jedno, jestli na nás soupeř bodá pravou nebo levou rukou. To znamená, i když nás bude soupeř bodat levou rukou, pro nás se tato technika nemění. Pomalu, plynule, zablokujeme, vyrazíme proti soupeři a strhneme jej k zemi. Co by se k tomu dalo nějakým způsobem přidat, nebo jak by se tam dalo jakoby popsat ještě víc toho, co se dá dělat? Jedna z možností je do toho chytu a před začátek strku dát nějaký úder. V tuhle chvíli se nabízí úder ramenem. To znamená, soupeř nás bodá, my se tady kryjeme, dostáváme se do této pozice a v tuhle chvíli, aby jsme si soupeře v dnešní hantýrce říkajíc tak nějak navolnili, tak vlastně zde můžeme ramenem provést úder do soupeřova čela, čímž se čela nebo nosu, čímž dojde k zaklonění hlavy a nám se bude mnohem lépe strhávat soupeř na zem. Jdeme jenom k tomu úderu, nechci tě házet na zem, pojď pomaličku. To znamená odsuť a je tady je prostě úder tím ramenem. Zkusíme to neskusíme. Nebo dobře, bez té ruky. To znamená, ten úder ramenem vlastně vychází z toho, že soupeře přitahuju rukama a zároveň vyrazím ramenem proti němu. Jo? Po tom zásahu dochází k tomu, že vlastně zakláním hlavu, dochází k jejímu prolomení a tady tlakem dolů toho soupeře můžete hodit na zem. Tak, to je první věc, která se tam dá udělat. A ta druhá věc, jako další možné řešení, které tam je, když budeme potřebovat toho soupeře nehodit na zem, protože budeme potřebovat třeba ze scénického hlediska útočit na někoho dalšího, tak se z toho dá vybruslit třeba tímto způsobem. Zablokujeme, chytáme soupeře, začínáme ho strhávat a jdeme kolenem, ať už do těla nebo proti té hlavě. To znamená, nemusíme se soupeřem v úvozovkách babrat na zemi, ale chytneme soupeře, strhneme ho, dostane ránu a můžeme vyrazit na nějakého dalšího nepřítele. Takže naše interpretace kodexu Wallerstein, folio 24B. Jsme na konci. Pokud budete mít nějaké připomínky nebo dotazy, a předpokládáme, že na díky a na nože těch připomínek bude mnoho, protože je to něco úplně jiného než moderní sebeobrana, tak dole pod videem, když budeme vědět, rádi vám odpovíme. Takže Borek a Zdenal, díky a uvidíme se u nějakého dalšího videa, popřípadě na nějakém semináři. Čau.